No, backhand máš perfektní. Forehand to je bída utrpení. Než místo, aby si dával rány, tak dej doprava doleva, jo? Ale hezky tam vytoč tam to celý to. Tak, a na spůl to jde. Tak. To je lepší jak nějaký rány. Tady to musí být jistotu. A tu ránu nedáš zrychlenou rukou, ale počkej si na to. Tak, to je ono. Ještě si na to počkej dál, to vystřelení, to je ono. A ne do strany, hezky to rovnou. Vytoč se na to. Tak si to udělat pomalejší. A to jsem nemyslel. Tak musíš jít dál, no. Ale jdeš dál, tak to ztratí. No, musíš dávat, to zpět. Počkej si, no, tak máme dolů, tak? Nedávej to ruku do strany, jdi do předu. Tak to jdeš to. Ale, já to udělám tady to. Já to udělám, já to viděl minule, vole.